Dobrý den všem šipkařkám a šipkařům. 90-minutovým sestřihem z tradičního šipkového turnaje Czech Open, který se pravidelně hraje v pražském hotelu Pyramida, vás provedou Jiří Pauser a Radek Schulz. 26. ročník se měl původně konat už v loňském roce, avšak díky covidovým opatřením to nebylo možné a tak organizátoři turnaj přeložili na letošní listopad a i přes všechna možná omezení se jim povedlo do Prahy dostat více než 400 hráčů. Po roční pauze, loňský ročník byl zrušen, tak jsme v létě byli hodně optimističtí, potom samozřejmě opatrní a v posledních dnech bych řekl skoro vyděšení, že opatření dopadnou tvrdě na náš turnaj, ale nakonec se opatření přehoupla až do pondělka a my díky tomu můžeme Czech Open za přísných anticovidových opatření uspořádat. Odhlášení bylo poměrně hodně, i vlastně přímo do dějiště turnaje někteří hráči nedorazili, takže z původně přihlášených přibližně 430 hráčů byl ještě nějaký úbytek, takže poměrně dost volných losů v prvním kole. Ale jinak ten turnaj je pěkně obsazen a myslím, že to přinese kvalitní šipky. Určitě se můžeme těšit na obhájce titulu Rosse Montgomeryho ze Skotska. Tak je tu vítěz Winmar World Masters před několika let John O'Shea z Irska. V ženách potom skvělá hráčka a velký fanoušek našeho turnaje Dita Hedman. Jsou tu manželé Vince Stanleyovi. Je tady prostě opět řada hráčů z popředí světového žebříčku. Já bych si představoval budoucnost stejnou jako minulost. Jakož před dvěma lety tady bylo vlastně více jak 1000 hráčů, takže já bych se rád vrátil opět k tento počtům, takže vlastně to opět navýšit na dvojnásobek a víc. Mezi největší hvězdy letošního Czech Open patřil nepochybně Rosse Montgomery. Nasazená jednička a obhájce titulu z roku 2019, skotský The Boss, byl rád, že mohl do Prahy opět dorazit, protože v posledních měsících neměl tolik šancí hrát a očividně ho to trápilo. Hrál jsem šipky doma, online. A když se pak vrátíte do své domácí ligy, do turnajů v hospodách, tak je to úplně jiné. Když hrajete doma, v hospodách a v arénách, tak je to rozdíl a trvalo mi několik měsíců si na to zvyknout. Možná, že tohle je jeden z mých posledních turnajů. Ty další se asi kvůli covidu budou rušit. Takže jsem moc rád, že jsem tady. All the tournaments are cancelling due to the COVID, unfortunately, but I'm really, really glad to be here. Jako nasazená jednička si věřím, ale je tady samozřejmě spousta dobrých hráčů. Znám je z mnoha evropských soutěží a vím, že umí být nebezpeční. Každý zápas budu prostě brát tak, jak přijde. Jeden z nejlepších českých hráčů Vítězslav Sedlák má velké plány s profi kariérou, ale věřme, že ani případná reprezentace pod hlavičkou ČSO mu nebude cizí. My jsme měli díky Pavlovi Kordovi vlastně tu českou Premier League a to nám vlastně pomáhalo trénovat, že? Takže jsme hráli online, Pavel potom vymyslel Čauš, který vlastně jsou turnaje online všechny, takže my jsme měli furt příležitost hrát, trénovat. Koupíte si kameru, terč, přiděláte, potřebujete počítač nebo telefon, spojíte se přes program a hrajete. No já bych chtěl určitě na Q-School do Německa snažit se napodobit Karla Sedláčka s Adamem Gavlasem. Dostat se do PDC. Nasazenou jedničkou mezi ženami byla Angličanka Dita Hedman, legendární hráčka s 220 tituly v kariéře. I letošní rok jí vychází náramně, protože získala už několik titulů, z toho 3 v posledních týdnech před Czech Open. Takže si do Prahy přivezla vynikající formu a oslavila i své narozeniny. Oh good God, I'm just enjoying it like I always do, you know, and Svoji hru si prostě užívám, tak jako vždycky. Nemám od sebe žádná očekávání, už jsem stará žena. Nic nečekám a prostě hraju. A i kdyby se mi nedařilo, tak žiju, směju se a užívám si to.
yeah, I just enjoy. It feels good to be back everywhere that you can go to at the moment. Je to skvělé být zpátky, být kdekoliv, kam se teď dá jet. Měli jsme 18 měsíců, skoro 2 roky lockdownu. Je prostě fajn být zase mezi lidmi, mezi všemi, kteří hrají. Ano, je to fajn. Nemám žádné plány. Jednou mi tělo řekne, že už musím přestat, že už ani nezvednu ruku. Budu hrát tak dlouho, dokud z toho budu mít radost. Mezi stálice Czech Open patří dvojnásobní vítězové smíšených dvojic manželé Winstanleyovi. Lorraine turnaj žen před 3 lety vyhrála a o rok později prohrála až ve finále. Není tak divu, že se do Prahy pokaždé ráda vrací i spolu s manželem Deanem. Jsem ráda, že tu můžu být. Je to můj oblíbený turnaj a vždycky se na něj těším. Jsem tu ráda. Bylo opravdu těžké se připravovat na turnaje kvůli covidu. Jsem ráda za každou možnost, kde mohu hrát. Ale tenhle turnaj pro mě byl priorita. Do Prahy jsem prostě chtěla přijet. Miluju to tady. Je tu skvělá organizace. Praha je nádherné město. Všichni jsou přátelští. Covid nás všechny zasáhl. Museli jsme hrát online. To je jiné, než proti sobě stát naživo. Tahle sezona se těžce hodnotí. Výkony všech by se měly brát s rezervou. V lednu se možná začnou hrát další turnaje a pak třeba dostaneme lepší obrázek o tom, jak na tom každý je. V soutěži juniorů mělo Česko několik opravdu velkých nadějí. Mezi ty nejvýraznější určitě patří Tomáš Houdek. Před 2 lety turnaj vyhrál, v juniorské kategorii nenašel přemožitele a za poslední 2 roky i v mužských soutěžích nazbíral hromadu zkušeností. Hodně jsem se těšil po 2 letech, loni to nebylo, moc jsem se těšil. Je tady vždycky kvalitní hráči, soupeři, dobrý zápasy. Já jsem trénoval doma převážně s těma aplikacemi, jak jsou NAKA, takhle jsem trénoval proti droidům. Snažil jsem se i s kamarádama, prostě, abych nebyl jenom sám. Bylo to těžký trénovat, se hlavně k tomu přemluvit, protože když není chuť, tak to nejde. Development Tour, tam jsem si zahrál dobrý zápasy, i kvalitní hlavně, dostal jsem se do semifinále, čtvrtfinále jsem tam nějaký uhrál. Do budoucna plánu v lednu na Q-School jet, na to se chci hodně připravit, zkusit vyhrát kartu a dostat se tam za nima. To bych chtěl. Nasazená jednička turnaje Ross Montgomery se dostal mezi poslední 16 hráčů, kde nestačil na vítěze Czech Openu z roku 2008 Davea Prince z Anglie. V tomto ostrovním derby byl určitě favoritem právě Montgomery, ale Dave Prince, the Badger, jak vidíte přes dívku na zádech levorukého Angličana, přijel ve velmi dobré formě. Ale návrat do Prahy se mu povedl a porazil nejvýše nasazeného hráče 4-1 na legy. Obrazem jsme se přesunuli do čtvrtfinále turnaje Czech Open. Sledujeme souboj Andyho Batence a Lee Shivnas. Je to belgicko-anglický souboj. Tam vzadu můžete sledovat souboj Nika Fulvela, Vojčecha Brulinského, Alexandra Maška, jediného českého zástupce na turnaji, který se dostal až do téhle fáze. Jeho soupeřem byl Mark Barilli ze Skotska a poslední dvojicí Dave Prince a Pero Ljubic. Poměrně pestré složení čtvrtfinále. Čekal jsem osobně, že se více hecnou čeští hráči, ale Saša Mašek byl jediným, kdo se probil mezi nejlepší osmičku, i přestože turnaj nebyl početně obsazen, tak byl kvalitně vyzbrojen těmi nejlepšími hráči a ukázalo se, že britské šipky stále vládnou tomuto báječnému sportu. O postup do semifinále rozhodly 3 stejné výsledky, 4-2. Pouze jeden zápas se hrál na plný počet 7 legů. Podle nových pravidel World Darts Federation jsme museli v rámci České šipkové organizace upravit postup.
No a jedním z těch výsledků bohužel prohrál Saša Mašek s Markem Berilim, tedy 2-4. Čekal si, Radku, že bude víc Čechů? Ano, také jsem čekal, že v tomhle složení postoupí víc českých hráčů třeba do těch čtvrtfinálových soubojů, ale nakonec tedy jediným Saša Mašek, který ale na druhou stranu předváděl opravdu fantastické šipky a naprosto zaslouženě se dostal do téhle fáze turnaje. Možná mu pomohla přítomnost miminka, rodina samozřejmě doprovázela Sašu po dobu turnaje, takže novopečený otec, který je velmi zamyšlen, jak vidíte na našich záběrech. Je vidět, že se opravdu soustředí na své šipky. A je škoda, že nevyhrál tenhle jeden zápas, aby jsme ho mohli vidět na těch pódiových zápasech. On to vlastně ani nevěděl, protože já jsem se Sašou bavil po zápase a trochu se tam chytal za hlavu, protože vlastně mu došlo, že prohrál ten souboj o pódium, že vysíláme v našem zkráceném záznamu a v přímém přenosu na kanále YouTube České šipkové organizace už od semifinálových bojů mužský turnaj. Takže možná ho to mrzelo ještě o trošku více, ale Mark Barely byl naprosto skvělým soupeřem. Sám jsem skotskému veteránovi počítal jeden nebo dva zápasy během turnaje a musím říct, že hrál skvěle. Obrazem jsme se přesunuli do semifinále ženského turnaje, kde sváděli svůj souboj Jitka Císařová a Laura Tárn a v pozadí můžete vidět souboj Dety Headman a Veroniky Hyáš z Maďarska. Velmi tradiční souboj mezi anglickou legendou a velmi ambiciózní Maďarkou. Často je právě vídán souboj těchto dvou nasazených hráček. Laura Turner hrála skvěle, hrála vynikající šipky, počítal jsem jí jeden ze zápasů i v předchozích kolech. Stejně tak jsem počítal zápas Jitky Císařové ve čtvrtfinále, kde těsně 4-3 porazila výbornou Angličanku Jo Clements, to byl nádherný souboj. Ale v tomto semifinálovém souboji už to bohužel nemělo šťávu, Jitce maličko došly doubly, bylo to hodně o zavírání, no a Laura Turner ukázala, že ne nadarmo patří té světové špičce mezi dámami. Předvedla zkušenosti, které nabírá i mezi profesionály, byť jako komentátorka šipek na sportovní stanici Sky Sports. Ano, opravdu jste mohli vidět závěr toho legu. Vidíte, že obě hráčky jsou na doublech. Jitka tam byla mnohem dříve, ale nedokázala zavřít. A tak Laura Turner má připravený double 2. Kterým nakonec tohle semifinále rozhodla a postoupila do svého vysněného finále na turnaji Czech Open. Gratulace přišla Lauře Turner i od Natalie Gilbert, to je další vynikající Angličanka. Tady vidíme obě dámy v obětí. Já jsem určitě spokojená, hlavně po té pauze, kdy se kvůli covidu vlastně nic moc nehrálo, vlastně po roce a tři čtvrtě jsem měla srovnání s mezinárodní konkurencí, takže já jsem spokojená za to třetí místo. Laura hrála neskutečný šipky, no, měla pěkný náhozy, zavírala hned až na ten poslední leg, kdy jsem teda měla možnost zavřít a třeba i s tím něco udělat s tím zápasem, ale to se nepovedlo, takže Laura určitě hrála velice dobře. Please welcome to the stage, first of all, Jan Jireš. And his opponent, the reigning Czech Open boys champion, Tomáš Houdek. Nechali jsme vyniknout hlas Anthonyho Dundase, také velmi tradiční tvář muže ze Skotska, z Glasgow, kterého všichni dobře znáte, už z předchozích ročníků turnaje Czech Open. No a my máme před sebou pohled do ryze českého finále juniorského turnaje chlapců, kde titul obhajuje týden před svými 18. narozeninami Tomáš Houdek, který zvítězil před dvěma lety. No a Honza Jireš, ten hraje své velké
finále na Czech Open poprvé v kariéře po krátké době, protože začínal se šipkami v nedávné době. Přesto již se stal mistrem republiky v té juniorské kategorii, ale byla to poměrně velká výzva nastoupit hned na pódium v tomto finále proti velmi zkušenému reprezentantovi České republiky. Ano, Honza Jireš opravdu v posledním roce tu svoji formu vyšperkoval a vyzvedl ho k měrně velkým výkonům a určitě byl Tomáši Houtkovi zdatným soupeřem ve finále. Zaslouženě se dostal v českém semifinále, kde přešel přes Ondru Skalického výsledkem 3-1 do toho finálového souboje proti Tomášovi, ale Tomáš má spoustu zkušeností i samozřejmě z těch profesionálních turnajů kadetů. 180. Krásná 180. A Tomáš od začátku potvrzoval to, že on je favoritem, on chce obhájit ten juniorský titul a vzhledem k tomu, jak jsem říkal, oslavil narozeniny pár dní po turnaji, takže jeho poslední velký juniorský turnaj a vítězný. Ano, přesně tak, byla to jeho poslední šance, kdy si mohl zahrát té kategorii juniorů. A vidíte, že se dostal až do finále a teď svádí svůj souboj s Honzou Jirešem a začal opravdu fantasticky. Dějte se na průměr 112,75 v prvním legu. To jsou skvělá čísla. Nebo 20 netrefil, ale možná bude mít ještě přijetost, pokud Honza Jireš nedokáže těch 154 zavřít. A po první šipce je jasné, že se mu to určitě nepovede. Pro Honzu to byla strašně velká výzva a já věřím, že si ještě nějaké to finále zahraje na mezinárodní scéně případně, protože zase se objeví juniorské akce a my budeme potřebovat juniorskou reprezentaci. A myslím si, že Honza v ní nebude chybět. Je to tak, těch pár juniorů skvělých, které objížděli naše reprezentační akce, tak už nám odrostly, přerostly těch 18 let a teď potřebujeme další generaci, která bude přivážet úspěchy ze zahraničí. Třeba právě úspěchy, jaké přivezl Tomáš spolu s dalšími, když hráli výborně na World Cupu WDF, hráli fantasticky na Gibraltaru, v turnaji JDC, takže tyhle úspěchy, to je něco, na co budou muset navázat právě Honza Jireš, Ondra Skalický, bude třeba, aby zabral i třeba Matěj Čvrha a další naši junioři, kteří nám postupně vyrůstají. No je pravda, že ta generace Houtka, Gavlase a Davida Záruby tu laťku nasadila poměrně vysoko. To je velká pravda, tihle kluci přivezli spoustu úspěchů. David Záruba byl třetí v pátečním zahříváku v tom warm-upu mužů, kde spolu s Polákem Vojtěchem Brulinským skončili na třetím místě děleném. Vítězství si připsal Danny Jansen z Holandska, bývalý také vynikající junior, dnes už 20-letý mladík a porazil v tom pátečním warm-upu ve finále obhájce pátečního titulu Nicka Fulwella, Angličana, kterého ještě v našem záznamu uvidíme. No a vidíte, že Tomáš Houdek má opět poměrně velký náskok. To skórování, ta mezihra, tam ušla opravdu skvěle. 141. Výborná sehrávka se 181 bodů, náhozem 141 rovnou na dublovou dvacítku. Výborná příhra. A dobrá odpověď Honzy Jireše. Tomáš Houdek má 40. Znovu na zavírání v pátém kole, to je pro Tomáše docela slušný standard. Samozřejmě na doublech to ne vždycky funguje. U mladých hráčů funguje psychika trošku jinak než u starších veteránů, ale Tomáš se propracovává i v dalších kategoriích a za podpory, které se mu dostává z britských ostrovů. Věřím, že bude velmi brzy patřit ke špičkovým hráčům.
Slyšeli jste rozhovor, co si myslíš, Radku, o zisku té Tour Card profesionálního šipkaře? Není to zbytečně brzo? No, uvidíme. Záleží, jak je Tomáš Houdek nastavený, jak to má nastavené v hlavě. Samozřejmě z mého pohledu, ale já jsem už takový šipkový veterán, v podstatě to je brzo. Já bych ještě nějaký čas objížděl ty turnaje WDF, turnaje, které jsou stejné jako třeba ten náš Czech Open, a trošku bych se vyhrál, ale za tu zkoušku na té pro tour, na tom turnaji, kde můžete na té Q School, kde můžete vyhrát tu pro tour kartu, ta zkušenost je k nezaplacení, takže určitě ta cesta se mu vrátí v tom, že tam pozbírá ty důležité zkušenosti, ale nevím, z mého pohledu je to ještě brzo. Budeme každopádně Tomášovi držet palce, protože to je jeho sen, jeho přání a ta jeho cesta určitě povede směrem do Q School po novém roce. Samozřejmě výhodou je to, že profesionální šipková organizace PDC pořádá turnaje nehledě na COVID. Mohou si to dovolit. To my a světová organizace WDF si dovolit nemůže. Vzhledem k počtu hráčů a k tomu, že nelze hrát za zavřenými dveřmi. Ten systém funguje trochu jinak. My můžeme být rádi, že vůbec se turnaj uskutečnil, že jsme mohli tohle české finále v Pražské pyramidě vidět. Jsme mohli vlastně fandit na obě strany, protože v té seniorské kategorii už nám Jitka Císařová vypadla a Saša Mašek také neprošel. 43. Takže pro Anthonyho Danda se už nezbylo žádné těžké jméno na vyslovení. Je to tak. A vůbec letos to bylo opravdu velmi náročné tenhle turnaj uspořádat. Ty přípravy a měnící se vládní nařízení nám stále házely klacky pod nohy a nakonec se to vše podařilo vyřešit a myslím si, že ten turnaj se nakonec povedl. A jsme opravdu rádi, že můžeme sledovat to finále té juniorské soutěže v podání dvou Čechů. Určitě si myslím, že česká šipková organizace to zvládla fantasticky a díky pomoci mnohých z vás, šipkařů, kteří jste nakonec do Pražské pyramidy dorazili, tak a pozor, díky vám. Teď Tomáš Houdek málem sehrál na vysoké zavření 160, moc nechybělo. Tohle je škoda, ale výborně to teď opravil Honza Jireš a zavřel 84 bodů a snižuje na 1-2. Krásné zavření, Honza ukázal, že v sobě má spoustu talentu. Věřme, že dostane příležitosti tenhle talent rozvíjet a ukázat. České poháry byly aktuálně pozastaveny, stejně tak jako další soutěže, ale po novém roce pevně věřím, že se soutěže znovu rozjedou a že naši junioři tedy budou hrát nejen své vlastní kategorie, ale že se zapojí i do soutěží dospělých a budou prohánět ty nejlepší, jako jsme mohli vidět Víťu Sedláka, Sašu Maška a mnohé další, tedy že tihle už zkušení borci nebudou mít tak jednoduché díky těmhle mladíkům, které za pomoci rodičů a kamarádů se snaží česká šipková organizace tak trošku vychovávat. A samozřejmě pokud se účastní těch českých pohárů v těch hlavních kategoriích, tak nabírají velmi cenné zkušenosti, což se jim samozřejmě může hodit do budoucna. 101. Znovu obrovský náskok v legu číslo 4 pro Tomáše. 74 do konce. Začal skvěle, má připravený double 16. A má ho i zavřený. Tomáš Houdek vede 3-1. Maličko mi tohle finále připomíná souboj Adama Gavlase s Lukem Humphreysem, kdy to také vypadalo, když hraje dospělej chlap s klukem,
Luke Humphries tehdy byl těsně na hranici, bylo mu tuším nějakých 24 už téměř. 121. Vousatý 24-letý chlap, kdežto Adam Gavlas byl tehdy ještě chlapec v podstatě a minimálně tou vizáží. Tenhle zápas mi to trochu připomíná, Tomáš už prostě je dospělej chlap, dospělej šipkař. Když to Honza působí ještě opravdu tím juniorským dojmem, ale o to je to lepší, že máme naději na další velké úspěchy do budoucna. Myslím, že jsem zapomněl zmínit ještě i třeba jméno Matyáše Rejhona. Junioři nám všeobecně hodně pomohli s počítáním. Vím, že si vytrpěli v úvozovkách své, hodně jsme je využívali, pokud nebyli počtáři pro některé zápasy a klobouk dolů. Všichni byli skvělí. Ano, je potřeba na těchto akcích si trošku pomáhat a určitě to poděkování patří všem, kdo šli například dobrovolně počítat nebo kdo nám pomohl se stavěním těch trčů, které můžete vidět za hráči, těch dobrovolníků 76. Se vždy najde dost a jsme rádi, že nám ta šipkařská obec pomáhá. Tomáš Houdek má 66, má opět poměrně velký náskok. Juniorské finále se hrálo na 4 vítězné legy. Celý turnaj se hrál na 3 vítězné legy, finále dostalo 26. Jeden leg navíc, tak jako to bylo u kategorii dospělých, kde to bylo vždy na 4 vítězné legy a finále na 5 vítězných 46. legů. Nová pravidla World Darts Federation nás stála pár legů, ale Tomáš byla ta vítězná šipka Tomáše Houdka. Promarnil, ale hned při své další návštěvě u terče to skvěle napravil a porazil nakonec. Zvědeš je 4-1. Jsem strašně rád, že jsem to obhájil a zakončil tím ten poslední rok, co můžu hrát vlastně juniory. Jsem strašně rád, že to takhle dopadlo. Krásný zakončení. Zkušenost s tím, že s těma i nervama, když je to rozhodující double, tak jak mám ty zkušenosti, tak už vím, jakože, jak, co udělat, neudělat. Nebudu tak nervózní třeba. Jo. Už jsem cítil kolikrát ke konci unavu, jak se hraju ještě od včera, dneska bylo to dlouhý, ty rozestupy mezi tím, ale s tím se musí počítat. Soupeř bohužel neměl ty zkušenosti. Naštěstí, nebo pro něj je dobrý, že si tady to vyzkoušel a má ty dobré zkušenosti i s tím pódiem. Že kdyby, já si myslím, že kdyby měl i ty větší zkušenosti, bylo by to jinak. Okay, ladies and gentlemen, it is now time for our first of the men's semi-finals played over the best of 7 legs. And we welcome to the stage, first of all, a former Isle of Man and Swiss Open champion, a former Czech Open champion from England. He is the Badger, Dave Prinz. And his opponent, a former Granite City Open champion and the reigning Hungarian Classic champion from Scotland, it's Sparky Mark Barilli. Další skotsko-anglický souboj. Něco podobného, co už Davea Prince potkalo v poslední 16 s Rossem Montgomerym, tak tentokrát na pódiu s vele zkušeným Markem Barillim. Skotský bombardák Sparky určitě na své straně má i Anthonyho Dundase ze Skotska. Takže 2-1. Souboj proti Daveu Princeovi. A do toho prvního semifinále vstupujeme za stavu 2-2 na legy. Hlavně Dave Prince, vidíte ten jeho skvělý průměr, do téhle chvíle hrál naprosto fantasticky. Ale Mark Barilli se mu nakonec dokázal vyrovnat a i proto jsme do toho zápasu vstoupili na vyrovnaného stavu a teď budeme sledovat, jak se tohle utkání vyvíjí dále. Dave začal skvěle, první 96. dva nebo dokonce 3 legy, držel průměr přes 100 bodů na 3 šipky, ale maličko začal chybovat na doublech a lehce nechal Marka vstoupit zpět do semifinále. Tak trošku nabídnu svému soupeři mnoho příležitostí. No a samozřejmě bývalý profesionální borec, který dlouhá léta působil
v organizaci PDC. Nepohrdnul touhle nabídkou a bývalého šampiona z roku 2008 začal trestat. V pátém legu už je vidět, že Mark dotáhl i ten průměr těch 5 bodů. To není žádný velký rozdíl, no, ale rozdíl je ve velkém náskoku. Ano, opravdu ten náskok je veliký. Víte, že Dave Prince ani nepřiblížil zatím těm číslům, které jdou zavřít. Teď potřebuje 2-3 násobky vhodu minimálně, aby se dostal na nějaké zavíratelné číslo. A to je jasné, že po té první šipce už prakticky beznadějné. A teď Mark Varley 91 bodů na to, aby šel do vedení. 3-2 má připravených na terči, ale tahle návštěva u terče, na tu by určitě rád zapomenul. I na tak zkušené borce, oba jsou padesátníci, 52 a 53 let. Přeci jen působí lehce nějaká ta nervozita, možná i lehce komornější atmosféra, bohužel s tím už opravdu nemůžeme nic dělat. Diváci samozřejmě nebyli v takovém počtu jako v minulých ročnících. Ano, je pravda, že po asi 5-6 letech jsme nemuseli posouvat tu první řadu terčů kvůli tomu, aby se diváci vešli právě na ty připravené židle a mohli fandit podium zápasům. To z těch diváků bylo tak pomálu, že nám ten prostor stačil. Tak jak bohužel bylo menší to hráčské pole, ze kterého se diváci rekrutují, tak i tedy v hledišti nebylo samozřejmě tak obsazeno. Viděli jste z první šipky zavření Marka Barrelliho, který otočil zápas 0-2 na 3-2 pro tuto chvíli. Byť průměrově zatím na Davea nedosahuje, ale herně už se vyrovnali. A i přesto, že se Markovi vůbec nedařila ta sehrávka v závěru pátého legu, double 20 máznul z první. No, ty doubly, to je to nejdůležitější a Mark Barrelli byl v téhle disciplíně o něco lepším hráčem než Dave Prince. Marka podporoval v hledišti jeho syn. Další taková rodinná šipkařská dvojice, která do Prahy zavítala. Je to poměrně časté. Pro Marka Barrelliho určitě teď velmi slušná šance. Sice o 20 bodů prohrával před touto šipkou, ale vidíte, že naplňuje tu 60 plným počtem šipek. Skvělá 180, Anthony Danda si mohl vychutnat tohle číslo pořádně na hlas. A 121 bodů teď Marka dělí od postupu do finále. Ale ještě si bude muset počkat. Znovu ta sehrávka hodně zaskřípala, zůstalo 56. Dave Prince má ještě šanci, ale musí vytáhnout pořádný nához. To se povedlo, 135 bodů může vytvořit tlak na Marka Barrelliho. Ovšem jednou šipkou se hrává, má připravený double 20 na vítězství. 16. Příležitost pro Davea Prince vyrovnat zápas a jít do rozhodujícího sedmého legu. Jak už jsme s Radkem říkali, tak díky novým pravidlům světové organizace jsme museli ubrat jeden leg v semifinále a jeden leg ve finále. 74 zbývá v tuhle chvíli, teď je třeba to hlavně dobře spočítat. Pro leváka asi 3x18 double 10. Ale Dave evidentně volil kombinaci 3x14 a 16. Mark Barrelli. Double 20 na terči, 3 šipky v ruce. Jeli jste, trefil hned první šipkou a prvním finalistou tedy
Turnaje Czech Open 2021 je Mark Barilli. Please welcome to the stage first of all a former West Midlands Open and Torremolinos Classic champion from England. It's hero Nick Philwell. A former Czech Open champion from Belgium, the beast Andy Bartens. Další bývalý vítěz turnaje Czech Open z roku 2016, Belgičan Andy Bartens. Jeho soupeřem je Nick Fulwell, věčně usměvavý, kdo jste v Praze byl buď letos nebo před dvěma lety, mohli jste se s tímhle věčně dobře naladěným Angličanem setkat. Naprosto úžasný chlap, v minulém ročníku, před dvěma lety vyhrál páteční zahřívák. Letos se prozatím probojoval do semifinále, v tom pátečním zahříváku v finále prohrál. Spolu Jacqueline vyhráli smíšené dvojice. Pokaždé, když jsme se spolu zastavili na pár slov, tak byl naprosto nadšený. Vždycky mi říkal, jak se mu v Praze 96. strašně moc líbí. A pokaždé nezapomněl zmínit, že příští rok nebo na další turnaje vždycky zase přijede. 60. A spousty těch cizinců je nadšených z toho, jak to v Praze funguje, jak to v Praze vypadá. A rádi se sem vracejí. Je to jedině dobře, je to pozvánka pro české hráče, kteří se chtějí setkat s těmihle zkušenými borci a poměřit své síly s hráči a hráčkami, kteří jsou zvyklí týden co týden hrát s těmi nejlepšími, hrát se soupeři, kteří vám nebudou házet 26, ale nepůjdou většinou pod stovku. Takže tyhle příležitosti my jenom kvitujeme, že se nám vrací podobná kvalita do Prahy rok co rok. Jsme v půlce prvního legu tohoto semifinálového duelu. Zatím je to hodně vyrovnané. Ale vidíte, že Bartens úplně dobře nevstoupil do tohoto zápasu. Stále má ještě čas tu reputaci napravit. 139, tím se přiblížil a hlavně si přihrál na zavíratelné číslo. Přestože Nick Fulwell celou dobu vedl, měl lehko pod kontrolou, tak Andy se dostal jako první na zavírání, ale je to z pořádné výšky. Já osobně jsem před začátkem tohoto zápasu v sobotu večer, kdy se celý turnaj uzavíral, favorizoval spíše Nicka Fulwella. Andy Bartens má rozhodně své kvality, je to vynikající Belgičan, ale Nick hrál fantastické šipky už od pátku. No ale double 10 rozhoduje o tom, že 1-0 vede Andy Bartens. Belgičan dokázal využít ty neproměněné příležitosti od svého soupeře. 140. No a tohle je ukázka toho, že oba opravdu šipky hrát umějí. Vidíte, že Nick si z toho vůbec nic nedělal. Hned tam prvními třemi šipkami poslal 140. První leg hodil za hlavu a je dál velmi dobře. Tohle je velké umění, kteří zkušení hráči 180. pohybující se na okruhu už velmi dlouho nebo hrající třeba county v Británii, Superligu v Holandsku a v Belgii. To prostě oni dokážou. Zahodí ten prohraný leg za hlavu a okamžitě vystartují 140, 180, ale to samé vám udělají i po vítězném legu. To je něco, co pak je potřeba získat, natrénovat, zvládnout. Po 9 šipkách vidíte, že Fulwell je na zavíratelném čísle 121. Stále může. Uvidíme, jestli zkusí střet. Neskusil. Hraje na jistotu, ví, že Andy je na čísle, které nelze zavřít. A tak si Nick Fulwell hodně profesorsky počíná v závěru druhého legu. Hraje se o postup do finále turnaje, kde vítěz postupuje na World Masters, turnaje, který má svoji neoddiskutovatelnou prestiž. Bylo skvělé čtvrté kolo Nicka Fulwella. Hlavně vyrovnání na 1-1. 140.
a také je tam poměrně slušný finanční rozdíl. Pro vítěze letos bylo připraveno 48 tisíc korun. Finalista odjížděl s 24 tisícemi. I tohle jsme museli trošku omezit oproti jiným ročníkům, ale dostáli jsme pravidlům World Darts Federation, která jasně určují, jak je to s odměnami na jednotlivých turnajích dané kategorie. Česká šipková organizace patří do kategorie stříbrná, což je v základu druhá nejvyšší kategorie. Samozřejmě pak je ještě zlatá. Existuje i kategorie platinová, ale to je turnaj, jako je třeba Dutch Open, kam jezdí 4 000 hráčů. A nebo mistrovství světa. To je tuším také kategorie platinum. Mistrovství světa by se mělo konat hned po novém roce v světoznámém komplexu Lakeside, tak jako tomu bylo dlouhá desetiletí, ale upřímně si nejsem jistý, jestli to je správná volba, minimálně termínově, a jestli se vůbec uskuteční. To se nechme překvapit, pokud se nemýlím, tak minimálně Andyho Bettence bychom měli v Lakeside vidět. Ano. Pokud sledujete sociální sítě, tak těch hráčů, kteří jsou potvrzeni jako účastníci, ať už ze žebříčku nebo tím, že si tu svoji účast vybojovali v různých kvalifikacích, tak počty přibývají. Andy Button zavírá dublovou šestnáctku a jde do vedení 2-1. Já osobně si myslím, že to mistrovství světa se uskuteční, když, jak říkal Jirka, není to asi úplně fair pro všechny hráče, protože přece jenom ty hráči z britských ostrovů to mají o něco jednodušší, tu cestu do Lakeside. Asi to bude jednodušší v tom, že se na britských ostrovech na začátku prosince odehraje poslední kvalifikace právě v Lakeside, kdežto podle informací z Holandska to vypadá, že ta evropská část, ta evropská kvalifikace, která zbyla po odvolaném turnaji World Open, kde bychom také tyhle borce určitě viděli, tak ta kvalifikace se s největší pravděpodobností hrát nebude, protože Holandsko také upadá do velmi nepříjemných čísel s covidem a nemocnice se začínají také hroutit jako u nás, takže obávám se, že tahle kvalifikace se na začátku prosince také hrát nebude. No a samozřejmě z tohohle důvodu by možná bylo fair ten turnaj posunout nebo úplně zrušit, ale z vaší zkušenosti letos víme, že to není tak úplně jednoduché, pokud už do toho investujete to úsilí, čas a peníze, tak je možná na těch organizátorech ta deka tak vysoká, nebo tak jsou zatíženi tím, že ten turnaj musí uskutečnit, že ho nakonec asi uskuteční. 176 pro Nika Fulvela, ztrácí jeden leg. Dobrá sehrávka by určitě na Andyho přitlačila. 74 pro Belgičana. Těsně mý trojitou čtrnáctku. A tohle byla veliká chyba, kterou předvedl Andy na singlové 20. 76 pro hráče s přezdívkou Hero, Nick Fulwell. No, ještě dal šance Andymu. Pravdu tam minela a singlové 20 byla veliká chyba. Ale svoji šanci, kterou dostal, aniž možná doufal, využil beze zbytku a jde do vedení 3-1. A jeden jediný leg ho dělí od postupu do finále. Do zápasu, který už jednou ve své kariéře hrál před 5 lety. Pražské pyramidě zvítězil. Byl to jeho první nebo jeden z prvních vůbec velkých titulů. Tehdy ještě velmi mladý Belgičan. Překvapil, myslím si, že v té době určitě zaskočil poměrně silně obsazený turnaj a stal se nečekaným vítězem, tak jako někteří další v historii pražského turnaje. Se objevili někteří vítězové, kteří nebyli úplně očekáváni. Skvělá 140. Vidíte, že ty průměry stále dva drží nad 80 bodovou hranicí.
23. A samozřejmě na téhle úrovni jsou vidět takovéto náhozy. Den je dlouhý, začíná se poměrně brzy dopoledne. První zápasy byly časově nastaveny na 10:00. Takže i přesto, že hráčská skupina nebyla tak velká, je to poměrně náročná záležitost, ale i Andy mu zůstaly nějaké 180. To je výborná odpověď na 180. Skvěle teď Nick Fuvel. On už věděl, že na 60 hrát nemůže. Problém bývá to, že i takhle dobří hráči mají po vysokém náhozu výpadek. Ano, 16 zůstává na terči, šance pro Andyho. Začal skvěle, ale netrefil. Z druhé šipky potřeboval 3x18. Takhle výborně snížil, ale Nick Fuvel má teď výbornou příležitost na to, aby s tím skórem, které zatím pro něj nevyznívá, přijde dobře něco udělal. A to se povedlo. Druhá osmička rozhoduje o tom, že Nick Fuvel snižuje na 2-3 a bude podávat. A znovu ta 140 na úvod, to, o čem jsme tady s Radkem už mluvili, to je prostě něco, co musíte dokázat natrénovat, spíš si myslím mentálně. 140 umí hodit každý, ale je potřeba mít v hlavě to nastavení, že ji teď hodíte do začátku legu a zkusíte ho rozhodnout pro sebe. Oba ukázali, že to zvládají skvěle. Nick začal 140, Andy odpověděl stejným náhozem. No to dělá ty velké 95. hráče. V průběhu uběhlých minut 95. našeho záznamu se koupnu jsme mluvili i o velké pomoci, co se týče počítání. Pokud jste nepoznali, tak 125. na pódiu Martin Votava a za Antonym stojí Anička Votavová, kteří oba dva odpočítali za víkend neuvěřitelné množství zápasů. 55. A oni dva už tak trošku tradičně patří k těm pódiovým zápasům. 81. Výborně, kdy snížil na 60. Nick Fuvel, pokud se zachránit, měl by zavírat, ale vidíte hned ta pětka z první šipky. Bere naději a tak Andy teď bude mít 60 bodů na to, aby postoupil do finále. Andy, you require 60. Double 20 pro Belgičana. 20. Ale pak sehrávka Nick Fuvelovi teď může přinést vyrovnání zápasu. Skvěle Nick Fuvel zavírá doublovou třináctku. To není úplně obvyklý double, ale říkají profíci, všechny double jsou stejně velké. Teď nám to Nick Fuvel předvedl. Třináctka z první, doublová třináctka z první šipky a máme stav 3-3. 100. Mnohem vyrovnanější zápas, než jsme mohli sledovat v tom prvním semifinále, kde úvod patřil Davu Princeovi, ale nakonec celý zápas ovládl Mark Barelli. Tak druhé semifinále naopak přináší krásný boj a velmi dobré šipky. Bojuje se o sady krásných trofejí, které můžete v prostřihu kamery vždy vidět pozadí za hráči. Teď tam možná někdo něco pokřikl na Nicka Fuvela, viděli jste, jak se otočil po těch svých odrozených šipkách. I to samozřejmě patří k těm pódiovým utkáním a hráči se s tím musí poprat. Zvláště, když je ta atmosféra trošku tiší, diváci přeci jen nejsou zase až tak bouřliví, ani ten počet tomu neodpovídá. Ale oba dva měli své skupiny fanoušků. Ti, kteří fandili Nicku Fuvelovi, stojí v pozadí, v záběru kamery, vždy za hráčem.
Teď můžete vidět blondiatou hlavu Mandy Smith, Anthony Allen, Joe Clements, to jsou ty tři tváře ve skupince. 100. Podobně na tom byl Andy Bettens, on měl velkou podporu belgické partii šipkařů. No a tohle byla parádní šipka, kterou málem Andy Bettens postoupil do finále s pokusem 101.60. To byl skvělý závěr zápasu. To se vždy počítá. 25 bodů na terči. Hází 17, takže double 4 na vítězství. A skvěle hned první šipkou. Nebo ten zavírá, poráží Nika Fuela ve výborném zápasu 4-3 a postupuje do finále. Please welcome to the stage, first of all, the winner of 220 world ranking titles, twice a Winmore World Masters champion and twice the Czech Open champion, the heart of darts from England, Dita Hedman. And please welcome to the stage the former British Classic and Isle of Man Open champion, the reigning Gibraltar Open champion, also from England, Laura Turner. Máme za sebou finále juniorů, dvě semifinále mužská a před sebou ještě dva další zápasy, a to je finále ženského turnaje a samozřejmě finále mužů. V tomto zápase uvidíme dvě vynikající dámy. 220 rankingových titulů má na svém kontě Dita Hedman, rodačka z Jamajky, reprezentantka Anglie. No a i druhá hráčka je Angličanka Laura Turner. Pokud vám tahle tvář připadá povědomá, tak vězte, že ji pravidelně můžete vidět na obrazovkách Nova Sport v přenosech z profesionálních šipek organizace PDC. 41. A my skáčeme do zápasu toho finálového za stavu 1-1. Tohle utkání bylo hodně vyrovnané, vidíte, že dámy hrají fantasticky, skvělé průměry dosahují. Laura Turner 95, s tím by se nestratila ani v těch nejvyšších kategoriích profesionálů. A jak říkal Jirka, opravdu, Laura Turner teď tu svoji kariéru šipkařky tak trošku přeorientovala na to spolukomentování šipek, těch profesionálních šipek, a je velmi dobrou a uznávanou komentátorkou. Ona se hodně prosazuje i díky úspěchům Lizzy Ashton, bývalé vítězky tady z Prahy našeho turnaje, a Fallon Sherrock, hráčky, která teď opravdu boří mnohé šipkařské zdi. Takže i díky tomu byla přizvána právě Laura Turner. A v Praze se jí velmi dařilo, jedna z nejlepších hráček na světě. Dita Hedman proti ní byla velmi zkušenou soupeřkou, už hrála mnohá finále v Praze. Po dlouhých letech opět bojovala o vítězství. Víkend začala starší sobou Angličanek skvěle, vyhrála páteční zahřívák v jednotlivcích a můžeme prozradit i to, že v neděli vyhrála dvojice. Turnaj ženských dvojic opanovala spolu s Holanďankou Ankou Zilstrou. Ano, pro Detu to byl opět skvělý víkend v Praze, že si tenhle ten čas, který tady s námi může trávit, užívá a ráda se sem vrací. Jen pro upřesnění, pro doplnění těch informací, jak říkal Jirka s Detou, tak ona opravdu ty její tituly z Prahy už patří trošku ke starším datům. Vyhrála v roce 2011 a v roce 2013. Bavili jsme se spolu právě před tím finálovým zápasem a říkala, už je na čase. Koukala jsem na ty vaše plakáty, protože v zázemí hracích prostor vždy vylepujeme všechny bývalé vítěze. Tak právě na tomto plakátu byla Dita se podívat a říkala, no, už je to hodně dávno a je na čase, abych zase svůj oblíbený turnaj vyhrála. Teď fantasticky. Laura zavírá 61 na dvě šipky a je do vedení 2-1.
98,8 průměr, vynikající čísla na straně Lori Turner, kterou jsme o tom mluvili, v Praze doprovázel manžel Aaron. 60. Na mě Laura po celý víkend působila velmi zvláštně. Já jsem počítal nejen její semifinále s Jitkou, ale tuším ještě jeden nebo dva zápasy. Ona při té hře působí strašně chladně, ale mimo ten terč má úžasný úsměv a je vždy přátelská a strašně příjemná. Má takové dvě tváře. No, ta její cesta do finále nebyla vůbec jednoduchá. Mezi posledními 16 porazila Natalie Gilbert, to byl anglický souboj. Potom hrála bývalou mistryní světa Anastází Dobromyslovou z Ruska, tu porazila 4-2 a to semifinále jste tam mohli v prostřihu vidět, tam sváděla souboj s Jitkou Císařovou a nakonec tedy Laura byla úspěšnější a postoupila do zaslouženého finále. Ty tam měla možná o něco snažší los. 100. Snad se na mě nebude zlobit minimálně česká reprezentantka Jana Kaňovská, se kterou se ta utkala v poslední 16, ale Janička nám strašně pomáhala v rámci organizace celého víkendu, takže byla hodně unavená a pochopitelně myšlenkami nebyla úplně soustředěná na ten hlavní turnaj, takže zde tou 16 prohrála. V osmičce to už byla trochu jiná káva, tam musela ta Hedman porazit vynikající Australanku Corinne Hammond. Zápas vyhrála 4-2, no a semifinále s Veronikou Iháš z Maďarska jste mohli zahlédnout alespoň v těch krátkých vteřinách vítězství, když jsme se pohledem podívali na semifinálové zápasy. 100. No ještě a Perlička, říkal Jirka, že nám Jana Kaňovská hodně pomáhala, tak letos jsme to měli dobré na control desku, protože jsme to měli trojjazyčné, díky tomu, že žije v Belgii, tak Belgičané a i Holanďané neměli vůbec problém se s námi domluvit. Jana naprosto bravurně s nimi komunikovala ty záležitosti, co se týče turnaje v belgičtině, v češtině a samozřejmě v angličtině, takže tým jí patří velký dík. Určitě ano, Jana odvedla obrovský kus práce a tak trochu obětovala ten svůj turnaj herně těm organizačním povinnostem, protože jsme přišli o extrémně výkonnou Lenku, která s náma byla dlouhé roky, no a nemohla vidět Laura Turner, která šla do vedení 3-1. No, je tu Hedman zatím velmi těžké finále. No, hlavně Laura teď fantasticky oba legy, které získala v řadě, skvěle zavřela. 1,60 na dvě šipky a teď jste viděli 73 bodů, také na dvě šipky a zasloužené vedení 3-1. 100. Držitelka 220 rankingových titulů, kde ta Hedman ovšem má zkušenosti na rozdávání a tenhle výsledek si myslím, že jí zase tak zásadně nerozháže. Byť se hraje v úvozovkách pouze na 5 vítězných legů, tak je stále spousta prostoru pro případné zvraty. No a můžete se teď podívat v krásném detailu. 140. Podání šipkařské legendy. Také můžete vidět, že opravdu obě dámy jsou hodně soustředěné na ten svůj výkon, jak sledují své šipky z těch jejich tváří. Je naprosto jasné, že opravdu chtějí skórovat a chtějí ten zápas urovat pro sebe. Ta skvěle přidala druhou 140 v řadě a po 9 šipkách má 121 bodů a má to velmi dobře rozehráno. To aby snížila na 2-3. Jde o titul, hraje se samozřejmě 60. o finanční odměnu,
Obě jsou kvalifikovány do Lakeside, pokud se nemýlím, tedy ani jedna by neměla na mistrovství světa chybět. No a pokud náhodou ještě tedy některá z nich nemá místo na World Masters, což si myslím, že také neplatí, tak i toto je bonus za vítězství na turnaji kategorie Silver. Několikrát jsem byl dotazován, zda Czech Open postoupí znovu mezi nejvyšší kategorii. Uvidíme. Kategorie Gold, tedy kategorie zlatá, je finančně velmi, velmi náročná. Ale myslím si, že ten turnaj si tuhle kategorii zaslouží, bude na nás, abychom pro příště třeba De Tu Hedman viděli hrát finále zlaté. Je pravda, že ten rozdíl v těch nárokách, které musíte vyvinout na tu kategorii Gold, je opravdu veliký. Budeme se snažit, abychom toho už v příštím roce dosáhli, ale uvidíme, jestli situace dovolí. Vzhledem k tomu, jaké štěstí jsme měli, že se vůbec turnaj po dvou letech podařilo znovu uspořádat díky všem těm restrikcím a překážkám, které samozřejmě jsou kladeny na všechny lidi. Tak uvidíme, co se v Semmele v příštích měsících za rok se může stát, spousta věcí. 45. Já jen doufám, že opravdu se té covidové situace zbavíme a budeme moci jet z těch starých kolejích. Ono by to také mohlo vést k tomu, že se všechny turnaje, nebo respektive ty pořadatelé, to se budou snažit přesouvat na ty letní termíny. Protože přece jenom v létě ta situace ve světě byla poměrně dobrá. Problém je pro Českou republiku, že cestování do Čech je velmi finančně náročné i pro v uvozovkách bohatší cizince. Několikrát jsme byli dotazováni, zda by nebylo dobré, nebo zda by nebylo v našich silách uspořádat další turnaj v letních měsících, ale z jiných zdrojů víme, že mnozí zahraniční hráči by nepřicestovali právě proto, že je to v létě prostě finančně opravdu velmi, velmi náročné. A tak zůstáváme i pro příští rok v listopadovém termínu. Budeme hrát v podobném víkendu, tak jako letos. Měli bychom hrát od 17. do 19. listopadu. Termín už máme rezervovaný, tak doufejme, že se vše uskuteční tak, jak má. Takže si můžete zapsat do svých kalendářů tenhle termín. Těsně za polovinou listopadu 2022 bychom se měli do Pražské pyramidy opět vrátit. 100. Jsem pevně přesvědčen, že u toho bude Dita Hedman. S největší pravděpodobností Anthony Dundas. Je to velmi pravděpodobné. 60. Dita, you require 80. No a blíží se nám do svého závěru šestý lek. Dita ho má o něco lépe rozhraný, teď začíná výborně na 80 bodech. Připravila si jednou šipkou doublovou desítku. A trefuje a vyrovnává na 3-3. Výborné šipky z obou stran přes 1,90 průměr ze stavu 1-3. Dita Hedman vyrovnala na 3-3. No a vidíte ty skvělé průměry. 1,90 bodů obě hráčky, to jsou výborná čísla. 48. Slabší začátek do sedmého legu, ale to zatím ještě nic neznamená. 140. A určitě na Lauře je zajímavé, že má poměrně dlouhé šipky. To mě trošku překvapuje. Většinou dámy nemají takhle dlouhé šipky, ale Laura Turner je příkladem toho, že i některé dámy tahují takhle opravdu dlouhé rakety. Má velmi zvláštní způsob úchopu,
Ono to není z toho čelního tolik vidět. Ze zadního pohledu je to lépe vidět, kdy opravdu tu šipku drží téměř na plocho. Velmi zajímavě. Je to specifické, protože hrotem vlastně nemíří směrem k terči, ale míří doprava od terče, pokud tu šipku napřáhne k obličeji. Ale jinak jí šipky chodí rovně do terče a moc pěkně trefuje. Podobně jako právě teď vidíme u Dety Herdman a její 180. Nádherné tři šipky. Stovka dobrá. Laura Turner se dostala na zavíratelných 161. Bylo důležité, že si pohlídala ty své šipky. Naopak po 180 teď vidíte, kde ta příliš dobře neskóruje. Naštěstí to zachránila tou poslední šipkou, ale krásně toho, že ten adrenalin, který vám ta 180 dodá do žil, pak opadne. Sedmnáctka z třetí šipky, to ještě není nějaký problém. Dvojka nebo trojka je hned těsně vedle. To by samozřejmě znamenalo mnohem větší starosti pro Lauru. Starosti možná přinese tahle sehrávka, pokud se tě povede třemi šipkami. Základní minimum tři singlové dvacítky. 104 pro Lauru Turner. Teď je v pražské pyramidě ticho, že by se dalo krájet. Výborná poslední šipka, skvělá sehrávka na tablovou dvacítku. Ale utrče Deta, má 89. Alespoň jedna šipka by měla zbýt na bůl. A je to tak, jdeme na střed. 64. Celkem dobrý pokus. Moc nechybělo a Deta Herdman šla do vedení. Teď naopak, Laura Turner může se opět ujmout vedení v tomto utkání. Ale je třeba trefovat. Třetí šipkou, Laura trefuje a opět je ve vedení. Tohle finále Czech Open 2021, jde 4-3. Stále výborné šipky v podání obou dam. 60. Na to, že už jsme viděli dvě mužská semifinále, tak tenhle zápas zatím předčil všechno, co jsme pro vás připravili do 90-minutového sestřihu. 45. Otázka toho, že se potkali ve finále dvě opravdu špičkové hráčky. Nevím, zda Laura, ale Deta Herdman určitě hrála i PDC Women's Series. Pokud se nemýlím, skončila na třetím místě a těsně jí uniklo místo v Alexandra Pellis na mistrovství světa profesionálů. To by také byla velká věc a asi si troufnu říci i poměrně zasloužená, ale ta kvalita, která se sešla na těch ženských šipkách, byla obrovská. Dvě místa, která pro dámy byla připravena profesionály, tak obsadili Lisa Ashton a Fallon Sherrock. No, obzvláště od Fallon Sherrock se čekají velké věci. A Lisa Ashton měla také ve své oblibě náš turnaj. A je škoda, že je profinou. Pro ní samozřejmě ne, ale pro nás je škoda, že je plnohodnotnou profesionálkou a se nemohla účastnit našeho turnaje.
Pro nás určitě ano, protože věřím tomu, že jinak by v Praze byla a možná bychom ji sledovali právě v tomto finálovém zápase. Jediným zástupcem profesionálů byl malý Jirk Jenbery, který přijel spolu s českou šipkařskou Bárou Hospodářskou. Samozřejmě nehrál sobotní singly, protože to není umožněno hráčům, kteří drží profesionální kartu, ale zahrál si páteční zahřívák a sobotní turnaj dvojic spolu s legendárním Darylem Fitonem. Jen říkal, že to byla taková trošku dovolená od šipek, takže vyrazili na šipky do Prahy, aby si odpočinul od těch profesionálních šipek. No a v pátek můžete sledovat na turnaji Players Championship Finals, kde by měl nastoupit proti Petru Wrightovi. 98. Dita, you require 114. Dita Hedman potřebuje zavřít těch 114 bodů. Teď kontrola skóre, byla to 57. No a kombinace teď od Dity Hedman. To rozhodně ano, se hrávka na double 19. Laura 72 na vítězství. Začíná skvěle, výborná první šipka. Těsně podhazuje doublovou 18. Ještě to může celé zachránit a vyhrát tenhle turnaj doublem 9. 54. Tohle byla vůbec nejhorší šipka z těch třech. A tak se k terči vrací Dita Hedman. Má připravený double 19 na vyrovnání. Trefuje první šipkou. Byl skvěle trefený segment naprosto. Šipka byla umístěna doprostřed. A tak jdeme na rozhodující. Devátý leg tohoto zápasu. Měli jste úsměv nad tváři Lori Turner. I Dita to samozřejmě bere tak, jak legy přicházejí. Společně se hrály mnohé zápasy. Obě zažili podobné drobné pády a zisky i s jinými soupeřkami. Netrefený double prostě je součást hry. No a tohle finále si asi devátý rozhodující leg zaslouží. Hrají stále výborně. A tak je jenom dobře, že nám svoje šipky předvádějí na plný počet legů. Tak tohle se Dětě nepovedlo. Start do rozhodujícího legu opravdu není tedy podle představ. No pak Laura začala celkem slušně. Ale samozřejmě to se může třemi šipkami úplně otočit. Či 1-180 jste zpátky ve hře. Nestačilo ty dvě šipky posunout o nějaký milimetr doprava, byla z toho 140. Takhle má stále Laura poměrně slušný náskok proti podání, to je důležité zmínit. Do toho posledního legu podávala Dita Hedman. 140. Skvělá 140. Sice zůstalo číslo, které nelze zavřít, ale Dita Hedman si také nemůže tu pozici vypracovat na zavírání. Z 378 si prostě nemůžete sehrát zavíratelné číslo. To nejvyšší, z kterého se dá sehrát, je 350. 78. No a konečně trojnásobek podání legendární šipkařky, která stále ještě bojuje o svůj 221. titul. Zatím je na tom posledním devátém legu velmi, velmi špatně. 60. Podařilo se jí dobře vystartovat. A teď má ještě šanci. Teď to chce najít. Alespoň dva trojnásobky vhodu a dotáhne se na Lauru na nějaké zavíratelné číslo.
Škoda, šipky těsně dopadly po 60, až třetí trafuje triple. Stovka zatím nestačí na nějaký výrazný tlak a hrozbu. 68 zbývá po dvou singlech. Skvělá třetí šipka. Double 4 se hrá, no to je Lauri Turner. No, 200 bodů vypadá hodně hrozivě. Laura se teď už může soustředit na ten vítězný double. Má tam připravenou tablovou čtyřku. Leta může maximálně vytvořit nějaký tlak na svoji soupeřku. A 64 úplně nevyvíjí ten správný tlak. Tohle byl těsný pokus na vítězství. Double 2. Teď Laura promarnila tři šipky na zisk titulu z Czech Open 2021. Noblová dvojka, kterou nakonec porazila Jitku Císařovou v semifinále. No a teď může zaplatit velmi drahou daň, ale druhá šipka je v singlu. Ještě se zeptala Antonio Dandase, zda skutečně je nahozeno jen 80, nikoli 120. Znovu mladší sobou Angličanek. Laura Turner, double 2. Double 1. Příliš mnoho adrenalinu. No score. Tyhle dvě šipky šly opravdu velmi, velmi daleko. No a kde se vzala, tu se vzala. Dita Hedman, tři šipky v rukou a double je na světě. Double 10. Rozhodlo o tom, že Dita Hedman nakonec získává svůj třetí titul. Turnaje Czech Open. Dokud poslední šipka nepadne do dublu, nikdy není rozhodnuto a teď z toho všeho vytěžila Dita Hedman dvoustý 21. titul. Bylo to fantastické finále. Laura hrála úžasně. V posledním legu jsem nezačala dobře a rychle jsem prohrávala. V jednu chvíli jsem se podívala na skóre a Laura měla kolem 160 a já přes 300. Tak jsem si řekla, že musím zahrát něco velkého a že to třeba Laura nezavře. Sama to znám z velkých finále, že když už je člověk v té cílové rovince, začne se zbytečně moc snažit a všechno zkouší udělat jinak. A to se přesně stalo a já díky tomu dostala šanci a tu už jsem nepustila. Bylo to opravdu dobré ženské finále. Okay, ladies and gentlemen, it is now time for our final match of the day. It is the men's singles final, and we welcome back to the stage the former Granite City and the reigning Hungarian Classic champion from Scotland. It's Sparky Mark Borelli. And his opponent, the former England Masters, Belgian Masters, and Czech Open champion from Belgium, the Beast, Andy Battens. Přezdívka The Beast není úplně přesná. Andy Battens, Belgie, bývalý vítěz Czech Open. Není rozhodně žádná bestie, je to velký sympaťák. No a v tomto finále bude proti Marku Barelimu ze Skotska bojovat o svůj druhý titul v kariéře z pražského turnaje. Andy Battens získal svůj titul v roce 2016, takže opravdu má na co navázat. Tenkrát to bylo obrovské překvapení. Na tom turnaji bylo spousty hvězd a ten nejméně pravděpodobný hráč nakonec pozvedl nad hlavu tuhle velmi prestižní trofej. Dnes už je situace jiná. Andy Battens patří k vynikajícím světovým hráčům a v Belgii je velká hvězda. Asi by se dalo říci, že proti Marku Barelimu je favoritem, byť skotský hráč má sebou dlouhou, dlouhou kariéru. Dlouhá léta patřil mezi ten širší okruh profesionálů, snažil se prorazit po organizaci PDC. To se mu příliš nepodařilo a tak tedy zakotvil nakonec 85. Na WDF.
A pokud mě tedy paměť neklame, tak do Prahy přijel poprvé. 45. A hned je tedy ve finále. A formu si přivezl z nedávného Hungarian Classic, který dokázal vyhrát jeden z těch turnajů, který se hrají víkendu. Takže formu má v poslední době určitě skvělou. Favoritem, jak říkal Jirka, byl určitě Andy, protože na žebříčku 55. WDF před turnajem byl na 7. místě, než to Mark je světová 22. organizace WDF. Tak trochu byly sympatie alespoň části organizačního týmu na straně Andyho Bettence, právě protože Jana Kaňovská žije už dlouhé roky v Belgii s dalším skvělým hráčem, se Svenem Hardonkem. No a společně právě se Svenem Andy Bettence v neděli zvítězil v turnaji dvojic. 93. To bylo také docela slušné na nedělní turnaj. Tam si oba počínali 60. velmi dobře. Možná Andy belgickou dvojici trošku táhnul. V tom finále ovšem z Čechů byla možná Jana jediná, která belgické dvojici fandila, protože zbytek českých šipkařů fandil dvojici Honza Hlaváček, Pavel Jirkal, kteří vedli, vypadalo to velmi nadějně, ale nakonec se jim hra trošičku rozpadla a Andy Bettence přitlačil, tak jako teď, začí své naděje směrem k zisku titulu. Je velká škoda, že kluci tu skvělou jízdu v těch párových hrách nedotáhli k tomu zisku titulu. Určitě by to pro ně mělo obrovskou cenu, ale oni i tak byli spokojení s druhým místem nakonec. Přece jenom těch dvojic bylo přihlášených 112, takže z poměrně slušného počtu skončili druzí. Myslím si, že mohou být kluci Honza s Pavlem hodně hrdí na svoji výhru ve čtvrtfinále 4-3 dvojicí Dave Plains, John O'Shea. No a v semifinále porazili dvojici, o které už jsem mluvil, a to byli Ken Barry a Daryl Fitton. Ty byli velkými favority turnaje. A po celou dobu měli dobré výkony, ale na kluky od nás prostě nestačili. Ti byli o kousek lepší. To byla neděle, která byla 60. belgická. Uvidíme, jak dopadne tohle finále. Zatím Andy hraje o něco lépe než Mark. 140. Mark, you require 155. Byla hodně důležitá 140. Jím otočil průběh legu Andy. 52. Buttons. Andy, you require 76. Jdeme na doublovou 18. A Andy zavírá, jde do vedení 2-0. 15 šipek pro Andy Bettence, vedení 2-0. Third leg, Andy to značně first. Tohle finále patří Belgičanovi. Jak Mark Barrel je cestou do finále, porazil mezi posledními 16 Daryla Fitna, porazil ho 4-2 a potom hrál souboj s již zmiňovaným Sašou Maškem. A porazil stejným poměrem také 4-2. V tom semifinále, které jsme měli možnost vidět, kdy si porazil Davem Princem, a teď tedy bojuje o svůj titul. 100. Je velký sympatiák, hodně skromně na mě působil Mark Barrelly. Já jsem možnost s ním prohodit pár slov, samozřejmě také v rámci 140. rozhazování na střed, které probíhalo vzadu na terčích, které nejsou 45. vidět. Vždy je velmi ochotný a tak jako všichni tihle nejlepší hráči nemají potřebu 140. superhvězdy. Jsou to normální chlapy, stejně tak jako dámy. 137. Andy, you require 41. No, je také trochu za zmínku stojí to, že Andy vlastně nepotkal cestou do finále žádného Čecha. To Mark měl hned. Game shot in the third leg. Andy Bartons. Fourth leg. 8. Mark 2, 3-0. Game on. Zatím tedy jednoznačná nadvláda podání Andyho Bettence.
Mark Barelli trošičku působí, jako by mu došla šťáva. V tomhle finále nepodává ani zdaleka výkony, které by se podobaly těm předchozím kolům. 55. Je to tak, naopak Andy hraje výborně, vidíte ty průměry stále kolem 90 bodů na tři šipky. 60. Mark hodně zaostává. Jak ta cesta Andyho Matense do finále vedla přes Francouze, že se Delorme potom porazil Belgičana, tam to bylo tedy belgické derby Freddyho Debouva, potom hrál Sávosem Kováčem, ho porazil 4-0, potom Gábor Takáč, Thomas Junghans ze Švýcarska, potom velmi těžké souboje svedl Andy Matens s Lee Sheehanem, toho porazil 4-3 a pak to již námi viděné finále s Nickem Fulwellem, tedy finále, samozřejmě semifinále, finále sledujeme právě teď. Tam zvítězil také 4-3. Takže ta jeho cesta byla o něco těžší než cesta Marka Barilliho. Andy, you require 146. 146, která Andy Matens už nezavře, jsi zmiňoval Thomase Junghanse, s tím jsme se velmi vřele přivítali, dlouhé roky jsme se se Švýcarem neviděli, velký sympatiák. Strašně moc rád jsem Thomase zase po dlouhé době viděl. Andy, you require 56. No, pokus o sehrávku doublem, ale viděli jste, že to vůbec nevyšlo, tak má šanci Andy Matens do vedení 4-0, potřebuje k tomu zavřít double 20. 16. Ale teď to nevyšlo. Má šanci na to získat nějaký lek na svoji stranu. Ale je potřeba si sehrát. To se povedlo. Ale double odolal jeho snažení. Andy, you require 40. Double 20, všelní šipky, vedení 4-0. Spalo Neil Batten se z Belgie. Situace pro Marka Barelliho více než kritická. No, opravdu je velmi těžké situace, nejenže prohrává 0-4, ale navíc do tohoto legu Andy začíná poměrně slušně. Přišel mi v tom finále, Marvel, jak kdyby se s tím nedokázal srovnat, s tou jeho pozicí na pódiu, v tom, že může získat titul. Trošku mu došla šťáva, by se dalo říct. Těžko říct, zda si odvykl. Už si říkal, že týden před Čechoukem vyhrál v Maďarsku. Takže vyhrávat určitě nezapomněl, ale v Praze to zatím 96. nevypadalo vůbec dobře ve finále, byť samotná finálová účast je velký úspěch. 140. Přes menší obsazenost početní, tak kvalita hráčů na té špici byla opravdu obrovská, doplněná o české 60. nejlepší hráče. Mark, you require 121. Nemohli jsme si stěžovat. Tohle byly dobré šipky od Marka, ale musí počkat. Andy, you require 145. Co udělá Andy Matens. Skvěle se hrál, Marelli, double jedna. No score. Kterou šipkou přehodil Andy Matens, tři šipky na vítězství. Jedna stačila do růžku dublového pole devacítky. K velké radosti belgické skupiny vítězí naprosto jednoznačně 5-0. Tohle finále bylo určitě snazší než to jeho první vítězné finále v Praze. Ladies and gentlemen, a massive round of applause as he leaves the stage. Scotland's Mark Barelli. And for the second time, he is the Czech Open men's champion, Andy Matens. Cítím se skvěle, hrál jsem velmi dobře celý den, mám radost. Finále mi vyšlo skvěle, házel jsem dobře, za to Markovi to vůbec nevyšlo, ale já jsem to zvládl v pohodě.
so I'm happy. Teď půjdu slavit se svými českými přáteli, dáme si barbecue, taky nějaké drinky a pak půjdu spát. Čekají mě ještě další zápasy. To je z 26. Czech Openu opravdu vše. Děkuji všem, kteří nám s turnajem pomáhali. Mikrofonu se loučí Radek Schulz. Loučí se i Jirka Pauser a naviděnou na šipkách.